Tak, vítejte u druhé hodiny výcviku Kapap Kids. Opět tu je naše průvodkyně Růženka a opět Ondru a Kačenku už znáte. Tak, začneme rozcvičkou. Takže, začneme, budeme kývat hlavou dopředu, dozadu. Pěkně dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Dopředu, dozadu. A děláme ne. Na jednu stranu, na druhou k oknu. A na druhou stranu. Ruce na podél těla. Tak. A děláme ne. Super. Perfektní. Budeme kroužit ramenama dozadu. Krásně. Výborně. Tak. Super. Tak, zkusíme ještě vytáhnout se co nejvejš a chodidla budou na zemi. Vytáhněte se co nejvejš. Úplně co nejvejš. Pro jablíčka. Tak a teďka se uděláme největšího medvěda. Roztáhneme se úplně do šířky. Nejvíc. Tak, super. Uděláme břiší tanečnici. Budeme kroutit jenom bokama. Tak, super, na jednu, na druhou stranu. Výborně. Tak, a zkusíme jednu nohu v kotníku. Budeme kroužit. A v kolenou. A celá noha. A druhou stranu, druhá noha, v kotníku, v kolenou, a celá noha. Super, lehneme si na zem a budeme kroužit nožičkama zase v kotníku, v kolenou. A jedeme na kole, šlapeme, šlapeme pořádně. Super. Ještě vydržíme, pojďte. Vydržíme to. Vydržíme to. Super. Tak. Dáme si ještě trochu rovnováhy. A zkusíme si nejdřív jednoduchou věc, dáme nohy k sobě, ruce v bok a půjdeme na špičky. A budeme tady v tom pěkně držet jenom. Jenom držíme. Nepadáme. Super, tak. A teď zkusíme to samý. Půjdeme na špičky. A zakloníme hlavu. Přitom, jestli nám to půjde. A budeme furt na špičkách. Tak, dobrý. Super. Tak, teď dáme nohy u sebe. Ruce podél těla. A zavřeme jenom oči. A stojíme, nebudeme nikam ťapat. Stojíme, máme nohy u sebe, máme zavřený očička a jenom stojíme. Perfektní. Poslední věc. Půjdeme na špičky a zkusíme udělat třikrát se předklonit, aby jsme nepadli na na paty. Hop. A po třetí. Kam nás to až pustí? Super. Tak, dáme si zvířátkovou rozcvičku a dneska začneme rakem a kravem. Takže začnete rakem, to znamená, půjdeme hlavou napřed nejdřív. Tak, můžeme vyrazit, pojďte. To je stejný pro školáky i předškoláky. Super, a krap je, že jdeme nohama napřed. Jo.
Jo, musí je mít tady nahoře. Perfektní. Tak. A teďka si tomu vezmeme pro změru nějaký plišáky. A zkusíme si raka s plišákem na bříšku. Tak schválně, jak daleko jdeme. Tak, držíme pěkně. Super. Jak vidíte, i malý to jde, nebo i malý to zvládnou. Tak, a teď zkusíme kraba zpátky. No pojď, zkoušíme. Nevadí. Nevadí, pojď, zkoušíme. Perfektní. Tak, to byste měli zvířátka a můžeme přejít. Můžete uklidit ty plišáky a dáme si pádovou průpravu. Plišáky dneska použijeme. Tam, tak. A dáme si pádovou průpravu. Každý si najde tady svůj šperček. Tak. A jdeme, uděláme si to, uděláme si kolíku. Volně. Tak. A teďka uděláme krásnou svíčku. Krásnou svíčku a budeme ji držet. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý, super. Tak, a druhá věc, dáme si nohy za hlavu hezky. A taky budeme držet, pojďme. Tak, vydržíme ještě, kačinka vydrží. Nohy za hlavou. Tak, super. Tak, budeme teďka na začátek z černej. Tady jsem. Tak, a budete, zkusíme kotrmelec dopředu, to znamená, dáme si ruce na zem, hlavu půjdeme mezi těma rukama a půjdeme pěkně do dřepu zase. Tak, výborně. Dvakrát to zvládnete, stačí dvakrát, super. To znamená takhle a tímhle způsobem. Tak, pojďme ještě jednou. Ještě jednou to zkusíme. Jedna, dva, tak ještě někomu vyjdou tři, tak je to super. Krásný, tak. A ještě jednou zkusíme a zkusíme to jinak. Minule jsme zkoušeli dopadnout na kolínko, takže teďka zkusíme kotrmelec, podíváme se, všichni se podívají, položíme ruce, koukáme se, uděláme kotrmelec a skočíme takhle na koleni. Jo? To znamená, že už půjdeme po celu. Takže pojďte, noha po země, super. Začínáme ze dřepu, vždycky dáme nohu pod sebe. Pojďte ještě jednou sem. Ještě jednou sem. Začneme ze dřepu. Začneme ze dřepu a nohu od sebe, aby se mohli zvednout. Super, perfektní. Tak, to je perfektní. To máme natrénovaný a teď si jdeme vyzkoušet další věc. Zkusíme si bojový postoj. To znamená, nohy máme na šířku ramen a uděláme jednu, dáme dozadu, ruce dáme před sebe. Jo? Nechci žádný problém. Takže tohle je náš bojový postoj. Perfektní. Takže ještě jednou máme nohy u sebe, uděláme. Zaujmeme postoj na signál. Hop! A máme krásně postoj. Výborně, ještě jednou. Zrušíme. Ruce podle těla. Hop! Perfektně. Teď si zahrajeme hru. Vy si budete zahrát s náma. Kačinka s Ondrou se tu budou hejbat po šverci černým, nebudou běhat, budou jenom chodit a na signál hop, vždycky zaujmou stejně jako vy, zaujmete s náma postoj. Hop, tak tady na mě máme všichni zaujmutý postoj, vy taky. Perfektní, super, pojďme chodit. Hop, tak.
Ruce před sebou. Máme dobrý postoj, nožičky od sebe, kačenka. Tak. Tak, výborně. Vy taky si srovnejte hezký postoj. Svůj. Výborně. Ještě naposledy, pojďme se hýbat. A stojíme v postoji. Nebudeme takhle blízko, že jo, kačenko? Potřebujeme dělat si prostor. Perfektní. Takže zkusíme další věc. Pojďte tady vedle mě zase. Zkusíme další věc. Zkusíme si stůj. Protože když nás někdo ohrožuje, tak tohle to je sice hezký, mít postoj, ale my musíme taky umět mu vymezit ten prostor. To znamená natáhnout tu ruku a říct mu stůj! Stůj! Perfektní. Takže ještě ještě jednou, jsme tady a uděláme stůj. 3, 2, 1. Stůj! Super, ale postoj musíš. 3, 2, 1. Stůj! Perfektní, nemusí být jako mašina. Naposledy, a vy to zkuste s náma. 3, 2, 1. Stůj! Perfektní, ale vás u obrazek jsem neslyšel, takže ještě jednou. 3, 2, 1. Stůj! No, už to bylo lepší. Perfektní. Tak. Stůj! Dáme si hru. To znamená, připravíme si plíšáky. Tak, pojďte sem. Tady si dáte plíšáky na jednu stranu. Máme tady nějaký koš nebo krabici. Nebo něco, do čeho je můžeme házet. Tak, kačenka půjde blíž trochu, počkej, tak pátý, devět, pojďme do něko, tak to bude uvádět, ne? Tak ne. No, dobře, tak. Tak, takže, celá hra bude spočívat v tom, že předškoláci nebo prvňáci budou tak metr a půl od cíle, to znamená, tuhle tu chvíli budou někde tady na té úrovni týhle ty liny. Tak, starší můžou být klidně dál, třeba ty 2,5 metru. A vaším cílem bude na střídačku házet do krabice s tím, že když se netrefíte, tak uděláte dřep, malý a nebo jeden angličák, ty větší. Takže začne kačenka. Kačenka hází, netrefila, takže dřep. Super. Ne, Ondra. Výborně, kačenka. Netrefila dřep. Tak, Ondra. Taky netrefil, takže angličák. Kačenka. Výborně trefila. Ondra. Super, taky trefil. Kačenka. Tak, dřep. Nejdřív dřep udělej tak. Ondra. Tak je trefil, že angličák. Kačenka. No, dře. Tak, myslím, že brzo. Poslední dva pokusy, jo? Ondra, angličák. Tak, poslední kolo. Kačenka hází. Zása, Ondra hází. Těsně vedle. Tak. Ještě já. Tak, ještě jedna kačenka. Tak ještě jedna kačenka zkusí. Netrefila. Tak, dobrý. Ukončíme. Uklidíme plišáky. Všechny. Všechny plišáky uklidíme. Super. A jdeme cvičit ještě. Pojďte. Postavíme se sem. A dneska si dáme ještě krokování. První krokování, co nás zajímá, budou přísuny, to znamená, jsme v postoji a budeme dělat jedna, dva, takovýho toho piráta,
že taháme tu nohu za sebou, ale vždycky uděláme krok a zkontrolujeme, že jsme v postoji. Tak, zkontrolujte, že jste v postoji, vždycky, tak, super. Tak, výborně. Teďka zkusíme V krok, jak nám půjde. Tak, kačenka bude sem takhle. A jdeme V krok. V krok je o tom, že jak tu jste, tak ťuknete o nohu a stojíte v postoji. Zase ťuknete o nohu, stojíte v postoji. Takže pojďte na to a jdeme. Hop. Super. Vyměňte ruce vepředu, tak podle toho, která noha je vepředu. Tak pro ty z vás, co jsou zdatnější, tak můžou si zkusit přísuny a V kroky i pozadu. I pozadu. Ty, které to ještě nejde, tak teďka jdeme přísuny pozadu a držíme postoj. Vždycky jde nejdřív zadní noha a potom přední noha. Tak, teď se otočíme a zkusíme V krok pozadu. Stojíme v postoji, kačenko, že? Tak. Krásný. Super. Perfektní. Tak. My se budeme ještě sem postavit a vzpomeneme si na to, jak jsme v sestavě, jak jsme v postoji. Tak jak cvičíme kryty. Máme postoj všichni, postoj. A jdeme. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Ještě jednou společně. Všichni se soustředíme. Jedna. Dva. Tři. Čtyři, pět, šest. Tak. A teď si to jdeme zkusit jako společně s těma krokama. Takže pojďte sem. A co si dáme? Dáme si tohle, co já pokážu. Zatím koukejte. Uděláme vždycky V krok a kryt. Nejdřív nahoře. Druhá ruka do strany. První ruka spodek. Jo? Zase začneme. Nahoře, do strany, spodek. Tak, pojďte to zkusit. Postavíme se do postoje, uděláme V krok a do nahoře. Stejná ručička. Stejná ručička, tak. Tak, takhle, teď už. Do strany, tak. A spodek. Super. A teď zase. Dopředu. Můžeš jít zpátky. Tak, do strany. No, dolů. Super. Zdůrazňujeme to dobrý provedení krytů. Perfektní. Tak, pro předškoláky je to sice trošku složitější, ale to nám vůbec nevadí. Tak, pojďte nastoupit. Tak ještě jednou ruděk na to. Tak, my vám děkujeme za cvičení. A budeme se těšit u dalšího cvičení s námi. Díky moc a loučíme se. Ahoj!